Ahoj. Dneska si zahraju hru Podle pravdy, která se tak jmenuje. Vyšla dneska. A je to hra pro RetroNation.cz. Pokud neznáte RetroNation, takový člověk asi by se na tohle video nedíval, takže nemusím nic vysvětlovat. A hraju tady za Honzu Olejníka a Pavla, teď nevím, jak se jmenuje, příjmení, myslím, že to končí na Sky, česky Sky, Zlosky, ne, Dobrovský, no jo, už vím. On je takový nemluvnej, tichý, takže asi ho málo kdy všimnu, že tam vůbec je na těch videích, takže si těžko pak vzpomínám na jeho jméno. No a vyrobil to nějaký, tady dole vidím, Facebook, Pištík. Takže si tam můžete podívat, třeba má těch víc. Asi jo, já jsem tam ještě nebyl. No nic, takže já můžu tu hru spustit a jdu na to. Tak hraju za oba najednou. Vidíte, že jsem to nehrál, 52 sekund jsem to jenom zkusil, jestli se mi to spustí. Tak, hraju za toho prvního člověka, což je Pavel. A ten druhý se zpožděním chodí za mnou. A co já udělám, to on udělá po mně. Taková opice, no. Já takhle vystřílím. Ale když střílím, to je rozdíl, tak střílej oba najednou. Skoro. Tak, takže já jdu do akce. Tady na mě kape nějaká kyselina. A ten, co jde za mnou, ten totiž nemůže být zraněný. A hraju za něj, až když umřu. Já. Čili, když já takhle to proskočím a na něj spadne ta kyselina, tak se mu nic nestane. Ještě by mě zajímalo, jestli asi se mu nestane ani nic, když ho tenhle ten vetřelec bude chtít hryznout. To bych mohl taky vyzkoušet. Tady bych to mohl vyzkoušet. Ale já vyskáču, ale já to nevyzkouším, protože on mě furt sleduje. No nic, tak prostě ho odprásknu. A půjdu dál. Má tady být 16 levelů. Aha, jsem nemusel ani zajít do dveří a už jdu dál. Je to podle pravdy. A cihla padá ze stromu. Ze stropu. Tady máme zase kyselinu. Ale dobrý je, že ta cihla, sakra nepřítel, že ta cihla je jako naznačená, že už bude padat. Tady to bude vidět. A nejdřív musím zabít zase tohle vetřelce, nebo co to je. No tak, teď jsem nemohu dávat pozor na cihlu. Tak teď. Jasně, teď ji vidím. Ale kdybych ji neviděl, tak se přiblížím. A ona pomalu začne vylejzat a ne, že mi hned spadne na šišku, aniž bych to nečekal. Takže je to dobře, mě to upozorní. Když mi potom spadne na hlavu, tak je to jenom moje chyba. No, když já začnu trefovat toho nepřítele, tak on, i když jde ode mě, tak ho to vyruší a jde po mně. Což je logický, ale někdy je to, nebo může to být, vlastně nebezpečný, když on začne ode mě utíkat a já hned kousek od něj do něj střelím, tak on se hned otočí a půjde po mně a ho nemusím stihnout zabít. Dobrý, takže kyselina, tady jsou nějaké cihly. Pozor na bazénky s jódem, jasně. No, ty kapky jsou docela takový pomalý, takže by to neměl být problém, až na to, že to cihlu, s tou cihlou jsem nepočítal. Jak to, že mě nezabil jód? Počkat, to musím ještě vyzkoušet, co tady vykoupu. A teď mě zabil. Asi jsem měl nějakou chvilkovou nesmrtelnost. Tak pojď, kyselino, tady jsou cihly, nepřítel. Tak. Takže tady už víme, že mi bude padat na hlavu cihla. Co já s tím udělám? Vrátím se. Dobře. Takže tohle je vyřešený. No, tady budou dva nepřátelé. Pojď mi pomoct, sakra, on tam stojí nahoře, střílí mimo. Cihla. Hele, nový nepřítel. Co on dělá? Šáhá dopředu. Ale není vůbec výdržný, takže dvě rány a je po něm. Tak se kyselina nahla. Aha, proto není výdržný, protože tady s ním budu
bojovat tváří v tvář, to nebylo dobrý. Proč já tam skáču v takový blbej čas? No nic. I tak to stačilo. Kyselina úplně nahoře. Mám takový pocit, že tady bude něco novýho za chvíli. A nebo tady bude hodně kyselin. Takhle proskáču. Ne. Dobrý. 4 minuty. Až tam bude 8 hodin. Co to je? Já se nemůžu skrčit. Jak to? Tak to mě asi hryzne do nohy. A sežere. Tam mi to sežere. Možná to můžu přelíst. Já to pak to zkusím přelíst. Když to bude zalezlý, mi to třeba nic neudělá. A je zase tenhle ten. Dobrý, cihla a jazyk. Takže já ho přelezu. Jo. A dokonce jsem proběhl i pod cihlou. Takže už víme, že se dá proběhnout pod cihlou, když běžím dost rychle. Tak tyhle, že bych je odprásk trapně nebo hrdinsky. Já odprásknu hrdinsky, že půjdu za nima. Ne. Jo, mám chvilkou nesmrtelnost. No, to je vymakaný. Kdybych ji neměl, tak už jsem mrtvej za oba. Bude to takový Dark Souls. Zatím bych neřekl. Jau, ono mě to volízlo. Asi ještě tam zbejval jazyk. No, a to jsem se to ještě snažil přeskočit. Já se toho slizu tady těch kapek asi moc bojím. Mohl bych jít rychlejš. A tady nějaký pomalý reakce se mi zdá. Proběhnu pod cihlou. Dobrý. Teď jsem tam mohl dávno skočit, jo. Kyseliny. Tak zase hrdinsky za nima. Teď mi to nevíde, takže až teď. Teď jsem se bál, takže až teď. Ne, teď jsem věděl, že skáču blbě, sakra. A tohle bude moje smrt. Mohl jsem skočit sice zpátky, ale to už bych asi nedal. Radši to trošku přeskočím, teď půjdu rychleji, jo. Takže mi to vůbec nepůjde. Já bych mohl sice proskočit, ale nevadí. Přemýšlel jsem, jestli mám nechat tu cihlu spadnout nebo ne. A jdu hned do akce. Tentokrát jsem nespadnul. Já radši budu střílet furt. Tak. No a tady mě to volízlo. Teď mi to nevadí, když mě to volízne, protože když tak to zachrání ten druhý. Nevolízlo mě to. Dobrý. Teď musím dát bacha, aby mě nešáhnul na hlavu, když skáču. To je spadlá cihla, jo. Co to má být? Ale tady jsou nějaký rozsynchronizovaný jazyky. Musím proběhnout. Dobrý. Se tenhle šahač. Co je? Co to mělo být? Když jsem čekal. Jau! Aha. Mám moc velkou hlavu. Dobře. Takže takhle oni na mě. Tak to teda ne. Tentokrát už s tím počítám. Tak, cihlo padej, jazyku zales. Ale cihla spadla dřív, tentokrát to bylo bezpečnější. Tady se připravím. Radši na jistotu počkám, až to odejde všechno. Tak. Teď mám plnou palbu za oba. Můžu rovnou jít. To není jak ve větší, nebo ve spoustě těch starých her, kde jsem mohl, no i když ve střílečkách to asi nebylo. Většinou to je v těch hrách, kde mám meč, takže když sekám mečem, takže nemůžu chodit. Tady můžu střílet a chodit. Tak. A teď. Žádný ošahávání hlav. Tady je to ještě dobrý. Ne, to není ono. To bylo ještě dál. Tady jsem v bezpečí. Spadlá cihla. Au. Ne, to je ono, to je ono, to je ono. Já to zbyl. Ach jo. No, když stojím na plošince, nebo takhle, když vyskočím a ve skoku dám dolů, tak to neznamená, že propadnu tou plošinkou, kterou propadnu, když na ní stojím a dám dolů. To mě... Takhle, já to zkusím schválně. Vyskočím a dám dolů a jsem furt nahoře. Ale když teď dám dolů, tak propadnu.
jsem se spolehl na to, že když i nahoře ve vzduchu dám dolů, takže propadnu. A vymstilo se mi to. Tak, cihla. Kdyby mi předtím nespadla cihla na hlavu úplně trapně, tak jsem měl ještě život a nic by se nestalo, takže... Je to moje chyba. A tohle už bude rychlý. A nebo to bude taky rychlá smrt. Člověk, jak když opakuje něco, co už umí, tak dává méně pozor a dopadá to hůř. Někdy, většinou občas. Tak. Tohle to... Aha, no, tak to je zase ta cihla. Já ji musím nějak nalákat. Jo, příště ji nalákám. Tak, tenhle ten... Úplně lehce zabít. Ta je cihla, já ji vidím tentokrát. Sakra, nemám podporu druhýho střelce. Cihla? Ne. Uf, radši budu střílet furt. Ještě jsem to udělal. No, tady už nic není, to je zajímavý. Tady je plštinka, kterou propadnu a zároveň je oslizlá. Tamhle mě dole něco volízne, takže musím jít až na kraj. Tak, jsem v bezpečí. Ale tamhle už je asi konec, vidím tam nějaký dveře. Teď si to musím dobře načasovat. Až to zaleze, tak já skočím a zabiju se. Tak to mi vyšlo. Tak znova. Zalez, tak. A je čas. Tak, cihla, tuhle cihlu nalákat, ne, no můžu ji taky nalákat. Ale já potřebuji nalákat tam tu jinou. Tady je zatím čas. Dobrý, můžu se zase vlítnout rovnou. Třelci mě nezajímají, když se budu krejt. Tady to prolítnu. Tak. Šáče sejmu. No, tady musím nalákat tu cihlu. Tak. Radši takhle. Teď mám dostatek životů. Dobrý. Tak, tady je ten hlavatec. Radši budu střílet zase. No, tady budou ještě dva. Ještě jeden. No. Slek. Takže. Teď to začne. Tady jsem spadl dolů a když tam spadnu teď i s tím druhým, tak už se odtamtaď nedostanu. Takže musím opravdu od konce skočit. Co to? Co se to stalo? Když jsem skákal naprosto dobře. Počkat, počkat. Musím vyzkoušet potom ještě skákání. Teď jsem to měl naprosto přesně. A když skočím málo nebo skočím hodně, skáčou furt stejně vysoko. No tak nevím, co se tam stalo. Nalákám cihlu, dobrý. A i to ještě stihnu. To jsem asi neudělal dobře, jsem byl moc odvážný, ale dobrý. Tady nemusím střílet, jenom to takhle rychle prosvištím. To bylo odvážný, protože tam je šahač. Mohl mě zabít ve skoku. To bylo se skoro moc rychlý až. Nalákám cihlu, proběhnu. Tady bude hlavoun. Tak, tady musím pořád střílet. Lákat cihly, zabít vetřelce, nebo aspoň myslím, že jsou to vetřelci, vypadají tak. Sakra, to bylo rychleji. No a teďka mi tady řekněte, co se tady stalo. Já jsem vyskočil a zasek jsem se tamhle o ten sliz, nebo co. A spadl jsem dolů. Jak je to možný? Zkouška znova. No já se zaseknu o sliz. Nemám ho nějak sestřelit, to přece nejde. Já jsem zakysnul. Tak to jsem teda v koncích. Musím se tam podívat znova ještě. Zrovna jsem se chystal na to, že to dohraju a já se tam zaseknu. O sliz na stropě. To je potupa.
normálně přeskáču. Tady si dám bacha na hlavu. Dvě kulky mrtvej. Dvě kulky mrtvej. Nalákám cihlu. Prosvištím, bacha na hlavu. Uf, on zabil ten kolega. Tak, tady budu pořád střílet. Dávat bacha na cihly a na vetřelce. Který ale nemají šanci. Se dostal nějak blízko. Čím dál, tím rychlejší se mi zdá. No. Nemůžu to rozsekat. To nemůžu rozstřílet, ani nemůžu skočit míň. Tak co já budu dělat? Když skočím jako normálně, tak se tam zase zaseknu a spadnu dolů. Ale takže bych skočil dřív a to tam zase nedoskočím. A ve vzduchu to vládat můžu. Teď skáču tamhle slis klidně. No, tak to zkusím skočit nějak trošku dřív, abych neskočil tak moc. Ale to mi asi nepomůže. No, to tam zase nedoskočím. Ale jsem tady. Já jsem tam nedoskočil, ale ten druhý tam doskočil. To je zajímavý. Nezabij mě. O! No nevím, co to bylo teda. Připadalo mi to jako chyba. Tak jdu dál. Au, tady někdo neutáhl. Valve. Tak. Tady to prosvištím, že jo, to je. Proč tady čekám, když tady můžu takhle z dálky ho sejmout, je bezbranej. Není tady zase nějaký plyn? Ne, je tady vetřelec. A cihla. A ta cihla určitě mu nic neudělá, když mu spadne na hlavu. To musím nějak někdy vyzkoušet. Takže ho zabiju se z dálky, nezabiju. Radši pomalu. Teď bych měl čas ho zabít rychlejš. O, tak tohle. K tomuhle jsem mohl jít a zabít ho normálně. Tak až teďka umřu, tak... A radši budu střílet teda. Tak tohle nezabiju. Leda, že bych mu skočil za záda, ale pak tím, jak se otočím, pokud je tam dost místa, tak se ho dotknu a on mě zabije určitě. Takže já ho nechám žít. To byla velká propast. Tamhle zase uchází plyn. Nebylo by to lepší jako krokovací dungeon. Tady bych se vykašlal na tuhle cestu. Tam to stejně nepůjde přeskočit. A ještě mě to tam zapálí. Půjdu tudy. Radši si budu... No, tady je taky ohýnek. Já se nemůžu skrčit, sakra. Rychle proběhnout. Tenhle je tady chudák uvězněný, odsouzený k smrti. Tady je hodně kyseliny, ale mě to nevadí. Vetřelec si tam vesele... Já už jsem sám, já mám malou palebnou sílu. Asi půjdu dolů. Půjdu dolů. Tak pojď. Nějak moc prostoru nade mnou. Nejsou tady nějaký cihly schovaný. Bych se vůbec nedivil. A je. Dole je to nebezpečný, tam je voda. Takže musím k němu. A vyřídit si to s ním. Tváří tvář. Tak. Teď asi budeš... Ne, to bylo moc brzo. Do prčic, to jsem neměl. Tak foukni. To bylo těsný, ale mi uklouzla noha teda. Proč tady čekám, teď vím, že mám čas, dobrý. Tak, tady to musím rychle, tenhle je v klidu. Radši budu střílet. Jo, tady jsem chtěl tu cihlu mu hodit na hlavu. Ale to stejně nebude fungovat. To bych se moc divil, kdyby ho zabila. Tak. A tak. Jak se tam vykračuje. Ještě neví, co ho čeká. Tady bude se pát dolů. Nic se nestane. A jdu, nebudu čekat, že jo. Au. Aha, zase ta trubka. To je zákeřná. Sakra, jsem si říkal zrovna, že tady mám dva životy, mám prdlajs. Když to jenom takhle nějak prostředkem. Cože mě to tady zabilo? Jsem sejmul tyhle ty, to je v pohodě.
sice jsem se trochu bál. Teďka to bylo v pohodě. Nahoru se dívat nemusím. Jo, tady mě zabilo tohle, jsem byl moc rychlej. Tak já budu trošku pomalejší. Tak. To nebylo, trošku pomalejší to bylo, no, než minule. Tak. Dvě kyseliny, aha. Jedna, druhá. A teď já. Tak, co je tady? Není tady nějaká trubka, je? Tamhle je trubka, já to věděl. Tohle budu se vzít asi... Tady je to bezpečný, dobře. Takže to je v klidu. Tady je jazyk. Cihla, tý jsem si nevšiml, ještě, že sama vylezla. Tohle zabiju na dálku. Tohle bych spadl zase na začátek. Tady si vykračuje jeden a druhý vetřelec, druhý je nějaký rychlej. Pryč. Ja, ha, ha, jo, když mám kam utíct, tak to jde. Tak doprava bych měl asi jít, protože tam je cihla a je to nebezpečnější. Tady asi nic nebude, jenom vetřelec a dvě cihly. Jo, tady bych spadl určitě tam na začátek zase, tak tam nejdu. Ale aspoň jsem to vyčistil. Tak, a konec. Cože, 20. To už hraju 20 minut, jo. V kolikátým, že to jsem. Jsem si nevšiml ani. Tak, tady bude zase nějaká nová věc. Piraňa. Už je tady. Jazyku zalez. Co, já jsem zapomněl skákat. Piraňa. Tak, dobrý. Takže to je jenom nebezpečí ve vodě. Tady jsou zase ty kohouty. Ne, dolů. Já se tam nemůžu schovat. Můžu se schovat sem. Můžu. Tak aspoň tak. Tak taky. Je to takový nebezpečný teda. Co to dělá? Tady něco kapalo. Aha, jsem myslel, že to hází ten nepřítel. Ale on je starý, ten nic nedělá. To musí být nový nepřítel. Tak. Radši budu střílet. A dělám dobře. A to byl zrovna ten rychlej vetřelec. Radši budu zase střílet, když půjdu. Tak, tady se nemůžu zastavovat. Nekápne mi něco na hlavu? Vypadá, že ne. Dobrý. Ježiš, tady je přejazykováno. Zvládnu to na jeden zátah. Skočím. No, teoreticky bych měl. Uf. A už jsem tomu přestával věřit. To nejde zabít, jo? Jde. Piraňa jde zabít, jo? A to bych se musel trefit. Tak sakra. No, asi nejde, ale něco jsem tam rozstřelil, tak to bylo asi něco... Nebyla to ona? A neskáče už nová. Vypadá, že ne? To není dost tak zlý. Ježíš, jak to? Neskočí mi na hlavu. Určitě skočí. Pryč. Asi jsou tam furt noví. Tady to byla ostrostřelba. No jo, jsou tam, furt se tam objevují noví. Ale možná na chvíli aspoň přestane. A nebo se ochráním tím, že ji zastřelím, než mě zabije. No. V tu jednu chvíli. Ježíš, tady jsou tyhle naspeedovaný. Co kdybych spadl rovnou tady dolů? Tak mě to zabije? Nebo počkat. Není tam vidět? Není. Tak to uvidím, až se tam dostanu. No, jsem tady sám. To nevím, jestli ho ustřílím. Tohle rychlíka, ale tamhle dole jsou dokonce dva. A sakra. No, musím to zkusit. Umři. Co tamhle ta... No jo, je tam voda, abych se zabil. Tamhle ta plošinka růžová, na tu můžu? Můžu. To je moje jediný útočiště. Tak. Dobrý. A tyhle jsou tady bezbraný. Ježíš, piraňák je tam. Ten mě zabije. Ne, on skáče prostředkem, takže na kraji jsem v bezpečí. Aha. Tak to mě zprasilo. Dobře. Tady jsem chtěl něco někde vymýšlet. Rychle, než se tam objeví. Tak schválně, objevíš se. Piraňo.
se neobjeví. Už, chvíli mu to trvá, než se znova vylíhne. Takže za kohout, a abych to mohl přeskákat rychle, ale radši pomalu a jistě, tam je ta kyselina, takže musím na kraj. Takhle, dobrý. A teď na mě ale došáhne tenhle ten. Já jsem ho mohl zabít, nebo když vyskočím. Tak kolega, jo, teď vystřelil ve vzduchu. No nic, jdu dál. Ne, kam to fouká? Na mě by mě to zabilo. Ještě jsem si toho všim. Tak, teď jsem se bál kyseliny, která tady nebyla. Je tady, myslím, tady mi to vyšlo jenom náhodou. Teďka to bude horší. Jsem to mohl proskákat, já se budu muset čekat zbytečně. Tak, dobrý. Jdu. Nelíhněte se do prčic. Proč? Tak. Tak teďka, ale líp. No a jsem tam mohl k němu přijít. Bych ho sejmul, ten je bezbranej. No a tenhle to je ten rychlej. Ten jenom vypadá nebezpečně. Schovám se sem. Tak. Schovám. Už je tam jenom pomalej. Tak a teďka musím ale zpátky. Jo, já je nejdřív sejmu vlastně. Nejdřív je sejmu. To by nebylo dobrý, kdybych tam k ním přišel rovnou. Ještě ta ryba tam je. Tak. Takže ryba skáče tady prostředkem. Já tady budu v bezpečí. Já ji zkusím ještě rovnou sejmout. Povedlo se. Tak doufám, že tady nebude další ryba. Tamhle jo, kyselina rychle, když jsem sejmul rybu. Ne! Měl jsem na to i takticky, proč jsem spěchal. Sejmul rybu, jak jsem si říkal, rychle to proběhnu a cihla mě zradila. A tuhle rybu tam nechám, ať jsem hodnej, tady byl někde plyn. Tady. To proskáču rychle, pomalu, ne, teď už ne. Dobrý, tady počkám. OK. Tak. Jo, takhle jsem to myslel, že ho zastřelí kolega. Tady bude vetřelec, tady až rovnou i tenhle plamen. Tak, tahle nejhorší část. Zatím jsem u ní neumřel, ale furt si myslím, že je nejhorší a nejtěžší. Ale všechny jsem tady povraždil. Ha! To nečekali. Jsem nečekal ani já. Tak na to švůni. Teďka mám dvojitou palebnou sílu. Se nemusím ničeho bát. Možná ani tady těch. No, trošku jsem se teda už bál, jak byli blízko. Tak tohle tady vyčistím. Ryba to samozřejmě zase neschytala. Tak sem užu, sejmu rybu. No, tamhle je ryba, tamhle je ta cihla. Co ale s tou cihlou? Já musím skočit jenom na kraju. Takhle jestli nevyplaším. Nebo co když tam takhle jenom skočím a zpátky? Dobrý. Tak, takže teďka už cihle, tady se nemusím bát. Můžu to přeskočit a tady můžu čekat. Sejmul jsem rybu, takže jdu. Tady je cihla. Sejmul jsem rybu, takže jdu. Tady je cihla. Tak, tady už ryby nebudou. Ryby jsou teda nejotravnější. Jo, tady mám propadnout skrz toto. Tam jsou dveře dole, tam je cíl. To je ještě daleko. Takže dva jazyky projdu. A tamhle jsou v ohně. Aha. Takže první, třetí, druhý, pak to jde všechno projít. Dá se, že jo. Ale mě tady překáží jazyk. Můžu jít za něj. A pryč, dobrý. A tady kape kyselina. Je otázka, jestli já můžu stát tady na kraji. Radši bych to asi neriskoval. Radši budu stát tady. Jo, to je mnohem lepší. Tak a tady jsou šahači, který by měl být v pohodě, ale tady
Není tam něco zajímavého? Tady nic. Tam je neviditelná zeď. No tohle. Ani se tam nedá střelit. Tak. Šáhni. Co to je? To je ještě nějaký rychlejší, ne? Co to pro boha je? Nadsvětelný vetřelec. Radši ho nechám odjet. Tak. Co? Jsem ho zastavil, že se ani nemohl rozjet. Tak doufám, že tady neumřu. Tady jsou jenom kyseliny. Tamhle jsou cihly. V pohodě. Cihla spadla. Druhá cihla spadla. No, to už je v klidu. Tak co je to za level? 7. Ještě nejsem ani v půlce. Tak co tady bude novýho? Už se bojím všeho. Nic novýho tady nevidím. O to víc se toho bojím. Co je tohleto? To je zeď. No zatím je to tady takový bezpečný. Ajajaj, co to je? Ten bude asi zlej. Co asi dělá? Střílí určitě, že jo? Nedozvíme se to zatím? Tak je to dobrý. No byl lepší než ta ryba. Tu rybu nemám rád. Rybu jsem sejmul, jenže ona se tam objeví zrovna, když já teďka budu skákat. No ale neobjevila by se. Tak, mám dost času na to. Nemusím se zase tolik bát. Ten vetřelec, ten je sice rychlejší, ale furt není to ten nadsvětelnej. Cíhla. Radši střílet. Jazyk. Jako je otravnější, protože trvá dlouho, než zaleze. Tady už je zase oheň. Jazyk zaleze, oheň, teď nemůžu. Nebo budu muset. Je to... teď jsem mohnu. Ale teď to bude dobrý. Teď a teď. A zase tenhle ten. Jež, cihla. Fuj. Tady by to mohlo být bezpečný, pojď. A zase ta hra podvádí. To mají vždycky ve zvyku, jo. Tenhle ten vetřelec, nebo co to je. Klidně si tam chodí tady přes ty ohně a vůbec o to nesežehne. Ale když já... tak je hned po mně. Uf. To nadržuje těm nepřátelům. A hned střílet, nechodit do neznámých končin bez střílení. A hezky do šišky. Tak. Proč bych měl chodit tamhle nahoru? Já tam asi budu muset. Tohle asi vede jinam. Sem asi nemám jít. Kdo mi to vysvětlí? Tady je to asi těžší, anebo tam je nějaká velká díra. A ještě je zakončená ohněm. Tam se bojím. Radši půjdu sem do kyseliny. Ježíš, a k šahačovi. Na mě nedošáhne. Jo, máš malý šahání. Ty už jsi ale dost blízko. To je moc jako tak. Spolupráce. Tady jsem v prostředku, to není dobrý. Budu muset skočit doprava, otočit se a sejmout ho. Teď je ta dobrá chvíle. Tak. Jsou ty pomalý. Ten je jeden rychlej, ale když tak se můžu vrátit sem. To bude v pohodě. Ještě když mi pomůže, tak. Tady jsou jazyky. Radši je přeskočím. No, takže jsem tam, kde bych byl, no. A ještě ke všemu tam nevidím. To je to horší, tady asi ztratím život. Já budu muset jenom jít, protože vyskočit nemůžu. No, bych si tady mohl ještě zaseknout. A když spadnu přímo před toho šáče, tak to bude nejlepší. A ve správný čas. Uf, ono mi to vyšlo. A dostal bych se sem, vypadá, že jo, dostal. Ale nevím, jestli bych přeskočil dole tu velkou díru. Si tady skáču, bych mohl šáhnout na hlavu klidně. A zase... Jděte pryč. Musím k ním. Já! Co to dělá? Nějak na dálku útočí. On šel po mně hned? Ne, ani jsem do něj nes... Au! Přezeď, jo.
Tak to přehnal. A s tímhle se my, hráči, musíme potýkat. Počítač si šahá přes zeď. Já, když chci střelit přes zeď, to ne. Ještě ten jazyk mi blokuje střely. Nemůžu trefit rybu potom. Sakra, si to mám blbě načasovaný. Tak teď. Musím trefit tu rybu, to nejde jinak. Tak teď vyletí. Tak. Co to dělám, co to dělám? Přesně vím, co dělám to. Když to vyšlo, tak vím, co dělám. Když to nevyjde, tak za to může hra. No nejhorší je teda tamto, to stihnu. Cihla, nejhorší je tamto přeskakování k tomu šáčovi. To jsem, tady bude vetřelec, já to vím. Tak, radši počkat a jít až teď. Tam nejdu. Ne, nešej na mě nahoru. Nahoru nebudeš, no proto. Já nevím, kdo jsem. Můžu jít semhle. Tak, asi tou delší cestou. Možná bych mohl zkusit přeskočit tu velkou díru, ale moc si nevěřím teda. Tak, tohle to přelezu. Ne, teď tam nejdu, to by byla moje smrt. Teď jsem tam mohl jít, sakra. Teď tam půjdu. Tak. Já bych ho dal i sám. Radši počkám, radši pomalu. Než někam spěchá do hrobu. Tady jsou dva, tohle bych mohl. Ne, to ne, to ne. Radši zpátky. Tak a teď dozad hezky. Hrdině. Tohle si přeskočím a tady musím asi spadnout. Tohle je to blbý. Musím počkat, až kyselina a on šáhne. Aha, tady je to bezpečný, co tady blbnu. Ježíš, já si to dělám zbytečně těžší. Kapka. Fuj, žiju. Dobrý, všechno v pohodě. Tak, a teď už ti na to neskočím, na to tvoje šahání. Tak, jdete dál. A když já to k němu skočím, tak on se otočí a jde po mně. Ani do něj nemusím střílet, párchant. Radši za roh. To je bezpečný za rohem. Ale teď je sejmu. Umřete? Dobrý. Kyselina tady snad nikde nepadá. To proč, tak to ne. To byl nacvětelný. Jo, dobrý. Tak, tady musím dodržovat pravidlo. Ježiši Maria. Zase tenhle ten. Že když jdu někam do neznáma, tak musím střílet. Ploužič. Jo, tak. Co tady? Tady se ugriluju. Tamhle nahoře už je to bezpečný, takže to je v pohodě. Tak. A tady už nevím, jak to bude v pohodě. Zatím dobrý. Tady už jsem nahoře, takže jenom doleva dolů. Takhle. A tady bezpečný. A radši jsem tak. Cihly. Cihly jsou v pohodě. Vetřelec nevlítne. Vlítne. Ještě někam to vede. Teď už jsem tak daleko. Opatrně. Je to takové Dark Souls? Zatím ne. Jo, aha, to není konec zdi. Tak si sem takhle vlítnu. Sejmuje. Ještě jeden. Je tam ještě jeden. Asi budu muset jít doprava, bych řekl. Ale podívám se sem, tady je to bezpečnější. No, už se mi to nezdá. Teď se podívám radši doprava. Ale tady to nikam nepovede. Tady tam, tudy jsem přišel, že jo? Jakoby z tamtý strany. Teď jsem to mohl projít. Jsem si chtěl nechat kápnout kyselinu na hlavu. No, to říkám, že tady ne. No. Radši to přeskočím. Teď jsem měl takový zpoždění trošku. Mi to opaluje hlavu. Jsem si nevšiml, že je tam plamen. Ten jazyk mi nic neudělá nahoře, ale tamhle je cihla. Oni jsou rozsynchronizovaný ty plameny.
Jeden, druhý. Jeden, druhý. Ne, nejsou. Radši takhle, na jistotu. Jeden, druhý a jdu. Ale přeskočím. A je tady konec. Jsem v půlce. Co to je? Turbo pes. Zapne turbo, až když ho poškádlim. Ne, doufám, že tady z toho nevznikne nějaký bludiště. Já bych šel radši dolů, tady ta voda se mi nelíbí. No, tak půjdu sem, no. A tohle se mi už vůbec nelíbí, chodit k šáčovi. Kyselina, plyn, všechno. Nebo oheň, nebo kdo ví, co to je. Tamhle další šáč. Jdu určitě blbě. Neskákat? Jo, ono je to blízko toho šáče, sakra. Dolů. No, dobrý. No a šel jsem sem. Proč? No, úplně zbytečně, já to věděl. Tak můžu jít zase zpátky. Jak jsem si to takhle procvičil jenom. Ztratil jsem život. A měl jsem jít sem. Sakra, já nevím. Odkud jsem přišel vlastně? Dolů myslím, že jsem chtěl jít. Tak, tak, jo. Teď jsou psy, teď z nich udělám turbopsa. Ježišmarja, to byl hodně turbopes teda. To jsem nečekal až tolik. Au. Nebudu to vzdávat. Tak. A on se naštve jenom chvíli, pak mu to turbo dojde. Neměl už umřít. Počkat. No já už jsem myslel, že oni umřou jenom v turbomódu. To by bylo zlý. Tak. Tady se ta klátí noha. Musím počkat, až bude co nejdál. A on by mě nezabil asi ten vetřelec. On na mě nemůže. Ale věřit tomu nebudu. Tak. Tady je cíla. Turbopes. Já jsem myslel, že ho dám. On sturbí ještě víc, když ho trfím po druhý. Pane bože, to je největší překážka tady ten bazének. Teď to rychle proskočím. Ne, nevěřím ti. On zapne totiž druhý turbo, když ho trefím ještě po druhý. On ho nevyp. Jak je to možný? Klátí noha, musí odejít. Zkusím, jestli mě nezabije. Nezabije. Dobrý. Tak. Takže turbopse. Tentokrát už jsem na tebe připravený. Dostatečně se bojím. Když zapne jenom první turbo, tak ho za chvíli vypne. Ale jak... Zapne to druhý, tak už má asi to první. No nevím, prostě je hrozně rychlej. Tak plamen, to je v pohodě. Šáhač, ten mě ohrozit tady nemůže. Ale tahle ryba jo, tak ji radši sejmu. Teď nevím, jestli skákala až sem nahoru. Zalez, radši jdu vejš. Tak. Schválně se podívám, kam skákala. Ona se teď narodí. No jo, sejmula by mě tam. Tady jsou dvě kyseliny. Tady zase, když skočím nějak nahoru, ne, tak mě to zase zasekne. Nebo ne? To musím vyzkoušet. Nezasekne. Co tady dělám? Měl jsem jít hned dál. A tam je ryba. Tohle teda můžu sejmout. Co s tou rybou? To budu muset rychle proskočit. Když to zaleze. Já to rychle proskočím. Rychle pryč. Tak. Turbo pes. To není dobrý. To není dobrý. Já jsem se tam bál, že mě došáhne na mě ryba. Ona by asi nedošáhla. No, přežil jsem to nejtěžší. Bazének. Tohle zabít nebudu. Má taky právo na život. Hmm.
No, když mám nesmrtelného kolegu, už je po něm. Teda potom prvním, no. No tak nic, no, mohl jsem takhle zabíjet ty psy a mám zase smůlu. Aspoň mi tam nikdo nepřekáží, jsem chtěl jít dolů. Musím až teď, co je nejdál. Ne, co tady blbnu? Musím ho nechat odejít. Tak. Je, turbopes. Tak dvě kulky by mohl schytat, ne? Jo. On schytal asi tři, jak tak koukám. Tak foukejte. Jsem na to připraven. No, tady sejmu rybu. To bylo moc brzo. Skoč. Teď. Tak tohle to přeskočím. Tady radši, aby na mě nedošáh. Kyselina kápne. Tak. Jsem tady v bezpečí. Jo, dobrý. Tohle složím na dálku. A teďka potřebuju rychle to přeskočit. Skočit sem. Skočit sem. Tady bude turbopes. Tady jsem ale v bezpečí, tady se nemusím bát, tady na tý, jenom tamhle dole, tam došáhne ryba. Nebude tady další, není, dobrý. Kyselina taky ne, ta je až tady. A tady bude nějaký přeskakování. Tady nejhorší, když se praštím do hlavy a nemůžu, přesně tohle je nejhorší. A nemůžu se dostat tam, kam chci. Nepadat, už mi uklouzávala noha, já jsem to viděl. No, dobrý. Ale jsem tady ve dvou. Ale to mi tam nepomůže. Tam, když spadnu prvním, tak spadnu i druhým. Tady musím počkat zase. Klátinu ho zdržuje. Šlape si po ruce. Mám dvojnásobnou palebnou sílu, takže ty psové mě nemusí tolik děsit. Tohle to všechno vykuchám. Tohle můžu stihnout. Tak. Sem si vlezu. Tak. Dobrý. To nebylo dobrý, protože tam byla ryba. Jsem to neměl načasovaný. Ale přežil jsem to. Tak. Teď to nejhorší. Tamhle musím skočit úplně u toho jazyka u kraje. Takže buď spadnu dolů, anebo se praštím v hlavu a spadnu dolů. No, dobrý. Tady zase je mlácení se do hlavy. Ach, jo. Dobrý. Ne, jazyků. Můžu jedině sem. No teď je to horší, teď můžu jedině tam a pak už nevím. Takže jdu sem a pak jdu sem a zase nevím. Doufám, že ne tamhle k tomu jazyku. Ale skočím, co nejdál to jde. Je, yeah. Dobrý. Au, kyselina. Musí kápnout a být zajetý jazyk. Teď. Jo, teď. Dobrý. Já chcípnu, já to vím. Ne, teď tam nejdu. Ale mohl jsem. Teď je to bezpečný. Tak. A tohle je nějaký moc mlátivý do hlavy. Takže radši budu... Počkám si, až dole nebude jazyk, kdybych tam náhodou spad. Asi teď. Dobrý. Ježíš, mě tady ošáhne tenhle ten. Už to vidím. Je trapně. Kyselina tam nepadá nahoře. Ale je tady plyn, oheň, nebo co to je. Dobrý. Když tak skočí dolů. Dobrý. To ještě Honza nebyl na světě. No já už za chvíli taky nebudu.
Bojím, bojím, bojím. Tak. Tady je turbo pes. A co s ním mám asi dělat? Moment. Je to bezpečný? Je. Já nemám dostřel přes celou obrazovku do oprčic. No tak to jsem v háji. Když tam k němu skočím a jsem sám, kdybych byl ve dvou, tak bych ho dal možná. Ale když jsem sám, tak ho nedám. Takže mi zbývá jediná možnost. A to je tohle. Jenže já se tam netrefím a on je to zrovna tak načasovaný, že on tam v tu chvíli není. To si děláte srandu. Takže budu padat dolů. Ha, zásah. Tak takhle se to určitě dělat nemá, ale já se bojím. To tak zkusím. Jak mi to nevychází. To tady budu týden a pak tamhle někdy blbě šlápnu je po mně. Teď to dostal do šišky. Tak, ještě jedna rána. Já se netrefil. Teď tam nebyl. Chtěl jsem to udělat dvakrát, mohl jsem. Těsně před hubou mu to zmizelo. No tohle. Teď ho trefím. Tak. Tak takhle se vsadím, že se to dělat nemá. Nechci tady umřít. Já vím, že tady je plamen. Tak. Tak jsem v bezpečí. Teďka tohle tady ustřílim. Mohl bych mu zkusit schodit na hlavu tu cihlu, ale nebudu tady blbnout. On by na mě šáh. To už známe. Tohle jsem chtěl takhle udělat, ale to by musel být jiný nepřítel. Hlavně bacha na všechno. Na plyn, na kyselinu. Tady něco chodí. Na světelnej. Pojď. Jo, ještě turbopes. Vzal si na pomoc. Turbopsa, to víš, jo. Nepůjdu tam. Dokud je tam turbopes, tak tam nejdu. Kdyby tam byl jenom vetřelec. Pse, pojď. Tak. Doufám, že jich tam nebude víc. Jsem malem spad dolů. Teď já tady projdu ty kyseliny a objeví se tam turbopes a je po mně. Tak tohle to projdu. Teď. Teď. Jo, to půjde. Teď. Teď se můžu připravit. Teď. Není tady pes, ale ještě to nekončí. A tamhle je cihla, já ji vidím. A tady není pes. Jestli tady bude pes, tak já nevím, co s ním. Na něj nemám taktiku. Takhle v úzký chodbě. Zase cihly. Bojím se cihel. Mezi těma jazykama bych mohl možná zůstat, ale radši ne. Ježištár, je tady konec. Tam byl vetřelec. Devítka. No, a klasika, pomalý vetřelec. Tohle už klasika není. Turbopes. Toho budeme muset sejmout. Já ho zkusím sejmout, až tam budeme oba dole, si to zvládnu. Abych ho nevyděsil. Ne, říkám, až tam budeme oba. Co to? Jaký nový nepřítel? Nějaký voko. Já jsem v tu chvíli nesmrtelný, takže ani nevím, co to na mě zkoušelo. Ale nepochybuju o tom, že tam budu začínat víckrát. Hlavně tady nejsou ryby. To zalezlo, vylejzá, zalejzá a teď cihla. Musím na kraj, aby mi nespadla na hlavu. Takhle, dobrý. Tohle je bezpečný, akorát, že tamhle je plamen, takže je to nebezpečný. Teď tam rozhodně nepolezou. Teď bych tam mohl jíst. Teď. Tak, dobře. Tady nic netrefím. To musím nějak načasovat. Nebo mám líst k ním. Asi jo, tak je to asi myšlení.
pryč. No. Jasně, jsou tak nebezpeční, když se jich člověk tolik nebojí. Tady je to. Radši to sejmu, než zjistím, co to dělá. Au! Už jsem to zjistil. Jde to po mně, jelikož se nemůžu skrčit, tak mě to sejme. To není dobrý. Tak a teď na toho psa, jak jsem chtěl. Skočit mu za záda a střílet až teď, když jsme tam oba. Tak. No. Ale ono to... Šlo to ke mně, co to je? To jako nemůžu zabít. Teďka, když už je to rozjetý. A nemůžu střílet nič. Ještě, že tenhle nešahá šikmo nahoru. Takže řešení je sejmout tu kouli, dokud se nesplaší. Což se mi asi nepovede. Tak. Teď. Tady musím na kraj. Tak. A tamhle je ten plyn. Teď jsem to mohl udělat. Zaleze a teď. Tak. Dobrý. Se tam zastavuju ještě klidně. No, ještě, že ten druhý hráč je nesmrtelný, dokud za něj nehraju. Tady bude ta koule někde. Tady je. Tam, postřelím tam. A nemám teďka náhodou nějaký další dostřel. Vypadá to, že ne. Tak. Šáč. Pryč. Jsem se bál, že už se nedostanu zpátky. Přitom jsem měl zrovna dost času. Tak. Zumři. Ne, proč já? Co když půjdu takhle pryč? On se třeba objeví na začátku zase. Neobjeví, sakra. A tak je jenom jeden toho přeskočím, že jo? Nepůjde za mnou. Tamhle je další. Uf. A on by stejně skončil tamhle dole. Proč tam lezu tak blízko? Až bude daleko ten pes. Ještě tady má větší... výběh na schvál. Já ho nemám takhle rozčílit. Mám jednou střelit, on se rozeběhne zpomalí. Pak znova a tím pádem zůstane pořád pomalej. Ale já do něj střelím dvakrát. Nebo třikrát a on pak tam blázní. Tak to jsem netrefil. A teď. A tudy nejde vylíst. Musím takhle okolo. Tak, tamhle je další. Ale jo, chci tam. Proč jsou tady jazyky, když tam nechci? Jau! Pozdě jsem zahlít oko, který jelo za mnou. No, teď už mi tady nikdo nepomůže. Zase tohle přeskakování. Tady aspoň se nemusím mlátit do hlavy. Tady na mě číhá jazyk. To nebylo moc dobrý, to jsem skoro nezvlád. Takže raz, dva, skočím. Raz, dva, skočím. Ne. Uf, já ho trefil. A tamhle další. Ha! Další už tady doufám nebude, teďka se nemůžu skrčit. Cihla. Pes, něco horšího je tady. Že jsem se mohl vrátit. Tady je plamen. A konec, hele, ale dvě cihly. Spadni radši. O, konec, 10. level. Tak.
Zatím to vypadá bezpečně, tady bude nějaký nový hrozný nepřítel, který ho mi ještě neukázali. Nějaký moc poklidný, se mi zdá. Ani ryby tady nejsou. Turbopes. Tento. Taková malá zoologická tady. Trošku to tam pošimrám. Tak. Nebude tady koule. Boj pse. A je to tady. Je tady nějaký líták netopejr. Mrtvej. Kdyby úplně tyhle nepřátelé tam už stačily. Už nepotřebuji nový. Jako nějaký lítací, který lítají ve vzduchu a já nemůžu šikmo mířit kam chci. Tak plamene, jdi pryč. Tady něco vyběhne, ale jsem na to připraven. Tady nic ne... Já už běží, ale ten pomalej. Co to tady, to bude asi horší. Je tam nějaká, nějaký nápis zase na zdi. Nemůžu si to přečíst. Si dá bacha na kyselinu. Zapoj do toho šicí stroj. Aha. Tak. To jsou dva plameny. Jsou i nahoře. Tak budu tomu věřit. Takhle, takhle, takhle. Věřil jsem tomu dobře. Musím blíž. Ne! Tam na mě došáhne taky. Musím na to takhle. Tak. Nepadá tady kyselina někde? Tady něco poběží. Dokonce poletí. Leď hezky dolů, ať tě trefím. Tak, seš hodnej. Tady jsou hodný, tak to jo. Ne, další. Dělej nahoru. No. Uf. Sem nedošáhne, že jo, i když vyskočím. Tak. Sem taky nedošáhne, ale přesto se bojím. Tak. Tady nic není. To je podezřelý. Ani kyselina. Tamhle číhá cihla. Já jsem klidně přeskočil jazyk, ani jsem to neměl načasovaný. Tady už kyseliny jsou. Raz, dva, nic. Dobrý. Raz, dva, nic. Pes. Počkám, až bude napravo a pak se vynořím, probořím a je po něm. Je to bezpečný. Tady zase něco poletí, ne? Až budu někde na nějaký plošince. Tady za jazykem, tak něco na mě vylítne, já už to vím. Nevylítlo. Tak to budeš tady ještě za kyselinou, abych nemohl utíct. Radši střílet. Takže jazyk nahoře musí být zalezlej, to je to nejdůležitější. A pak musím skočit sem. Za to, tak, koule spadla do vody. Au. Ale dobrý, žiju, žiju, žiju. Tady je koule, já ji se střelím. Tak. Škoda, že jsem takhle blbě umřel, to byl jenom skok. Obyčejný skok. Koule. No to netrfím. Tak při pádu zhora. No, dobrý. Teď poletí netopíra. Je konec. A já tam ještě nemůžu, já tam musím někudy spodem. On mě ale vyšáhne. Musím ho rychle sejmout. Když bych byl tamhle nahoře, tak by mě možná nevyšáh. A stejně cítím v kostech, že to nepřežiju. Tak jsou sice jenom psy. Na ty mám taktiku střel a uteč. A hlavně to neuspěchat.
by měl být mrtvý. Teď bych mohl střelit. Ale už je taky mrtvý. Dvakrát. Tak. Kyselina nikde. Tady mi asi šáhne na hlavu, když tam skočím. Já to vím. To už znám, tyhle triky. Pryč. Tak. Tak. Oči. Spadni dolů. Pojď taky. Tak. Nebude tady další. Hezky. Nedal jsem to náhodou na poprvý. Dá se mi, že jo. Tak tam byl netopír, tady bude co? Tady bude zase netopír, abych si ho hned připomněl. Je hodně nepříjemný. Bojím! Tak. Už dalšího nechci. Tak, hodnej vetřelec, tak je to dobrý. I psa bych bral. Koule už je horší. Ještě jedna koule. No jo. A třetí už jsem nečekal. A ani netrefím, sakra, musím. Takhle. Tak. Cihla. Kyselina. Počkám, až to přeskočím. Tak. Co s tebou? Mám ho přelíst? Asi ne. Tak. Je tady zase. A tentokrát mě ale trefí. Já nevím, jak ho mám sejmout, když jde takhle blbě po mně. Teď bude turbopes a ten mě sejme. A naštěstí mám kam utíct. Ne, nebudu střílet nebo naštvu rovnou. Tady se můžu schovat nahoru. Ha! Ale ten jeden z nich je rychlejší. Já! Jsem ho naštval moc. Ale nevadí, protože tady mám bezpečný útočiště. Já to nemusím ani obcházet, stačí jako propadnout. A jsi tuhej. Ha! Ježišmarja, teď budu tuhej já. Foukni, dělej, ať můžu pryč. Tak. Já nacvětelnej, dám ho. Teď jsem to mohl proběhnout. 1, 2, 3. No tak to je jednoduchý. Tady je zase oheň. Radši to vemu tudy. Ten by mě neměl ohrozit. Tenhle taky ne. Jazyky. Zaleze, projdu, dobrý. Ježiši, netopér. Ne. Nemám rád netopéry, to je nejhorší nepřítel v téhle hře. Tamhle vidím jeho křídlo nahoře. Tak, tady bude ještě jeden. No, co s ním, sakra? Nemám na něj taktiku. Tak, jenom chaoticky střílet, skákat a doufat. Vetřelec, ten mě neohrozí. Koule tam už, jo. Druhá koule. Třetí koule. Tak. Cihla. Šahače sejmu. Tamhle je zase netopér. To je ten, co mě tady zabíjel. Ježiši. Jak ho mám asi sejmout? Dobrý. Já se tam vrátím, protože jsem chtěl zabít psa, kterýho jsem vůbec zabít nemusel, do prčic. Au. Ještě mě zabije na světelný. Hrůza. No, zase tady to. Nemám rád netopíry. No. Koule. A minule jsem je tak hezky sejmul. Teď tady budu zase snímat hodinu. No. Tak tady
chvíle klidu. Chvíle neklidu. To bylo rychlý. A bude tady ještě jeden. Počkat, tady budou psy. To bych neměl střílet. Tak, tady se schovám. Ježišmarja, to jsem se lek. Tamhle koule. Už není. A tady bude ten netopír, nebo... Co se tady dělo? Jo, bude, ale špak. Nejdřív tady bude nacvětelný. Tohle v klidu projdu. Pak tady budou ty jazyky. A to bude až tamhle dole. Dolu, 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 same out. Tohle taky. Tohle projdu. A radši tam hned teďka nejdu. Hele, to je nějaký naštvaný. Jo, to je přesně ono. Ne, ne, nezabíjej mě. Prosím, prosím, teď jsem hodnej. Uf. No. Kolega to schytal. Takže tady u toho naspeedovaného mě vyděsí. No a já jedině, jak ho můžu zabít, tak musím běžet zpátky. Pryč. Radši dost daleko pryč. Ještě jednou proběhne a jdu tam. To není dobrý. Už je tam jenom pomalej. Tak. Kdyby tady nebyl už žádný netopér. Jak to, že se rozjelo? Odjelo to, doufám, pryč a už se to nevrátí. Doufám, že jo. Teď mě to nezabije, že ne? Asi by bylo bezpečnější to celý proběhnout. Tak, no teď skočím dolů. Tam bude netopír, koule a turbopes. Proč já mám pravdu? Au! To jsem měl risknout. Takže nebylo to tam tak nebezpečné, ale kdybych věděl, že přijde zprava, což nevím, jestli on tam chodí náhodně, nebo jestli tam číháš, já tam přijdu. Zabít. Zabít i toho druhýho. No. Teďka už to dám. Nesmí mě překvapit. To nebylo dobrý, Nesmí mě překvapit tam ten netopír ze zdola. Já se zabiju o jazyk. No tak to už je konec. Tak teď už nemám vůbec šanci proti těm netopírům. Au. Možná se na ně musí takticky prostě vyskočit a střelit. Tady budou psy. Mám je vůbec zabíjet. Co kdybych... Ježišmarja. Ale já nechám proběhnout a vykašlu se na ně. Teď tam běhá ještě tady ta koule. Ten plamen neplamení, když já chci. Tady jsem mrtvej. Kdybych utíkal, jsem taky mrtvej asi. No. Tak znova a lépe. Takže vyskočím, vystřelím a ono mu to vůbec nevadí. Zkusím si to ještě tady na tom druhém. Na tom nemusím skákat, protože nízko. Pojď blíž, ať do tebe můžu líp sypat, tak. Tenhle umře. A tohle se střelovat nebudu. Pojďte za mnou. Je, dobrý. Tak, abych se nezdržoval, bojím se jazyka. Vypadá, že je hodnej, ale není. Tak, a je. Takže vyskočím, zabiju a je to. Dobrý. Tak, tady to taky nebudu řešit. Tak. To v klidku. Tak. Kdybych tady byl sám, tak to nepřežiju, ale takhle jsem ho zmrazil.
Tak, tady je jenom oheň. Tady bude ten netopejr. Ještě ho nikde nevidím. Netopejre, pojď sem. On vyleze, až když já zalezu tady za ty jazyky. Tak ještě nevylez, tak já musím jít dolů. Už je tady. Radši pryč. Hele, ono mě to nespálí. Novej poznatek. Aha. Když jsem tady, tak mě to nespálí, ale teď už tomu sám nevěřím. Proběhnu. Ne, radši nahoru. Nevěřím jim. Ježiši, fuj. Jsem zapomněl, že oni se otočejí, když do nich nestřílim. Pryč, dobrý. Tak. A teď bacha na netopíry, může vylítnout odkudkoliv. Tohle zajede. Dobrý. Jo, a tamhle vlít zprava ten vetřelec. Takže já budu počítat, že taky vylítne. A je po něm. Tamhle je plamen, tam nejdu, takže tam budu muset. Ano, musím tam. Takže tam jdu. Další. Tady schodím cihlu. Co je tady nahoře? Mám tam jít. Což tam bude ten netopejr. Tam nechci. Se podívám sem. Tady je oko. Koule. Sestřem. Tak jdu, no. No počkat, ale když já potom přijdu tudy sem, tak je to úplně jedno. Ale každopádně sem dolů už nepůjdu, takže já ho tady vyděsím. Pojď za mnou. Tak. Teď se tam můžu podívat, když už jsem nalákal. Tam je další. Otázka, jestli mám jít dolů. Nebo nahoru za těma očima. Ale já dolů nemůžu, aha. Takže já jdu radši tudy, za očima nejdu. Ajajajajaj. Sakra. No. Jestli je lepší jít spodem za očima. A to zvládnu. Střílej. Tak budu hodinu čekat, než oni se synchronizujou. Musím na to využít nesmrtelného kolegu. Tak teď už ho nevyužiju. Tak tam nejdu. Ne. Jak to tady vůbec vypadá? Já tam vlezu a jediný, co udělám, že půjdu zase dolů, ne? No, tady už řádějí oči. To mě zabije, když tam půjdu. Já to vím. Nebude další? Nebude. Ježíš, já tady blbnu. Tady je. Kvůli jednomu. Nech mě. Tak. Ježíši. Tam nejdu. Sem bych skočil. Tak kdybych tohle udělal rovnou, tak ještě mám život. Mě tady zase něco zabije, nějaký pes. Já nevím, jestli mám střílet. Když tam bude pes, tak mě zabije pes. Když tam bude vetřelec, tak se zase ke mně moc blízko dostane. Je tady něco ještě horšího. No ale dostal jsem ho. No, tak tady už nic nebude. Jenom tyhle ty šáčové jsou hodný. Dalšího netopíra už nechci, opravdu. Tak teď už moc hodnej není, ale já ho trefím tady tou dírou, ale nebudu radši riskovat. Tak. Jsou jazyci. Zlí jazyci. To nestíhám, já to stih. Sakra, říkal jsem, že ho nechci, tomu nerozumíte, nebo co? Ještě jedna rána do něj. Hrůza. Vlastně, aby toho nebylo málo, tak mi sem dáte dalšího. On je zabije. Tak teď tady bude ještě další, už tomu věřím. No jo, je to tady.
tě nalákám semhle. No, už jsem na tebe vyzrál. Už na ně vyzraju, takže už je tam nedávejte. Už mě vůbec nemůžou ohrozit. Tak. Tak. Koule. Parchantská koule, nemůže tam zůstat, abych jí zastřelil. Ne, ryby. Tak to je zlý. Tady už musí být někde konec. A to a zahryzne mě ryba. A kdyby se mi podařilo je všechny sestřelit, což se mi v životě nemůže podařit. Ale když budu v prostředku, bych to možná mohl přežít, ten jejich skok. Já netrefím nic. Ne. Tak. Au. Oni tam skákali dvě naproti sobě. Tak teď aspoň nesmím ztratit život. Tak. Jeden je mrtvej. Druhý je mrtvej. Říkám, že se vás nebojím, takže to na mě ani neskoušíte. Pojď ty koule. Již, asi je tady vlastně víc. Ne, nechte mě. Ne. Tak, netopér. Základ, nesmím se bát nepřítele. Tak. Psi. Kouli vyděsím. Takhle trapně. To ještě nebude foukat a on fouknul. Nevadí, jsem stejně na začátku. Tak aspoň budu dávat bacha. Možná. Tak. Tohle složím. Koule přeskočím. Pojďte. Mohl jsem při tom střílet, třeba bych nějakou trefil jako minulé. Ne. Musím opatrně, nemůžu jak blázen tady blbnout. Pak akorát chcípnu. Tak tady budou psy a koule. A oheň. No, teď už by to mělo být v klidu. Až na ty netopíry a tak dále. Tak oheň, který mě tady na konci nespálí. Teď ho sejmu na dálku. Tohle sejmu na blízko. Teďka až já vlezu dolů, tak on vyletí. Takhle ho sejmu. A je to. Tak není zas tak nebezpečný, když se ví jak na to. Tak tady ten naspídovanec. Když jsme dva, tak to dáme v pohodě. Tak, tady nic nehoří. Projede koule v klidu. Tady radši počkám. Tady bude vetřelec. A musím jít sem, kde je plamen. Tak, tohle jsem nečekal, ale dobrý. Teďka půjdu tudy. Kde jsou sice koule nebezpečný. Jau, a zabijou mě. Krucinál. Tak trapně. Tak to bylo opravdu trapný. Je tam ještě jedna. Radši až sem. Bych ji mohl někde přeskočit, ale... Tak, a tady už zase nevím, co bude. Tady poletí netopír. Ano, bohužel. Viděl jsem tam ještě nějaký druhý. Jo, to je šáč. To nebylo křídlo, to byl šáč. Tak tohle musím prostřelit tady spodem. Abych to měl bezpečný. Já jazyky nemám rád. Tak. Dobrý, a tady budou další ještě dva nebo tři.
Tuhej. Nevím, jestli jsem udělal nejlíp, že jsem ho nechal takhle přiblížit se sem, to nevím. Jak to, že necouvnul? Jsem ho jednou trefil, on necouvnul. Já jsem počítal s tím, že vždycky, když do něj střelím, takže on couvne. Tak pse, pojď. Trošku tě rozčílim. Tak, a cože bude tady teďka? Je to píry, ne? Koule. Jo, tady jsou ryby. Tak jsem tady zase. Zase takhle trapně. Ještě jednou se podívám. Tamhle ta ryba skáče. Tam skáčou dvě. Jasně, to mě zradilo. A když budu v prostředku, tak mě stejně sejmou, podle mě. Já jsem vysoký, asi tak. Proč neskáče aspoň malinko nad zemí, abych věděl, že mě sejmou? Takhle ještě mi to dává šanci, že mě třeba nesejmou. Tak, toho jsem sejmul, druhou jsem sejmul. Rychle, rychle, rychle. Dobrý. Co to je? Pixely v duši. Nová hláška. Koul. Aha, teď jsem... A hele. Teď jsem tam dole, dámhle tudy jsem šel nahoře, jak tam lítá ta koule. Tak pojď, vetřelče. Máš to spočítaný. Tak kde seš? Nevím, jestli na pomoc psa, doufám. To nezvládnu psa tady. Nemám se kam schovat. A už vůbec ne netopíra. Prostě mi tam dejte dveře a konec. Sakra, radši budu střílet a budu se dívat tady na to. Musím zastavit mezi těma dvěma kyselinama. Tak. Ne, proč takhle trapeně, úplně blbě. Tam byl určitě už konec. Tak to nejtěžší udělám, opak cípnu takhle úplně blbě. Tak teď to aspoň dokončím tady s obouma. Tak, topíři jsou trapný, nic neumějí, vůbec mě nemůžou vyděsit. Koule, pojďte. Tak, kyselina. Počkat, jsem se chvíli zamyslel a propás jsem tu chvíli. Tak. Co tady zase zkoušíš? Teď víš, že už se tě nebojím. Tak, teď se nebudu zdržovat. Přeskočím, v ohně se nebojím. Tohodle se bojím teda. Jedna, dva, tři. Tak. Tady já vím, že mě to nespálí, ale stejně radši počkám. Já jsem si dal jenom nohu takhle dopředu. On mi na ní hned šáhnul. A teď, když tady bude zrovna ten netopér, kterýho se nebojím. Tak. A já tyhle budu zabíjet teďka hůř, když tady nemám pomocníka. Radši pryč. Šahá na dálku. Jak to, že tenhle se neotočí? Ten běhá tak rychle, že neví, co se děje za ním. A tady bude koule, vysmání. Tak tohle v pohodě, jakhle proběhnu, radši zastavím. No a tady bude vetřelec. Nemůže mě ohrozit. No, byly tam dveře, to říkám. Ach jo. Ne, na něj jsem zapomněl, na něj jsem se nikdy nespomněl. No. Tak teď, ale opravdu ve dvou. Ve dvou až na konec. Se schovává za tu kostku. Zase podvádí, může chodit skrz kostky. Než to já ne. Koule, druhá koule, třetí koule. Tak to.
Šáhni si před smrtí. Co to dělá? Tak. Jediný povolený, co má, co může dělat, je umřít. Ten by mě překvapil, kdybych tady byl sám. Tak proběhnu. Vystřílím. Nebudu si dávat nohu dopředu. Protože vím, že je to tady nebezpečný. Tak. Takže tohle to prolezu. Tady vylítne. Takže půjdu zpátky a teďka ho sejmu. Mohl být trošku vejš, ale dobrý. Tohle stihnu. Dobrý, takže teď jsme tady dva, takže v klidu je tady pokosím. Mě nemůžou ohrozit, doufám teda. Tak. Tady bude koule, zajede do zdi. Prosvištím. Zabiju vetřelce. Pojď mi pomoct, pro boha. Z toho někde zasek. Tady bude druhý vetřelec, s kterým jsem nepočítal. Tak. A teďka tady budou ty koule, se kterýma sice počítám, ale stejně mě děsej. To je jedna. Druhá. Tady trapně se schovávám až dolů. Přitom bych mohl být třeba tady jenom takhle vyskočit, ona by se odrazila. Ale je to aspoň 100% vyzkoušený tohleto. No. A tady už zase nevím, co bude. Vyběhne vetřelec, nebo jsou tady rovnou ty šáčové? No, je tady rovnou tenhle ten. Tak. Radši z dálky. Takže semhle, teď bude samej jazyk. Zase tohle. Rychle, tak. Sejmout netopejra a sejmout další dva minimálně. Teď zkusím jít sem, takhle ho nalákat nějak takhle a teď. Tak, tady doufám další nebude. Zatím. Jsem ho rozturbil. Tak, opatrně. Koule. A ježiši ryby. Potřebuji zabít aspoň dvě ryby. Tu první a druhou. Tu třetí už proskočím. Tak jednu jsem zabil. Druhou taky. Třetí taky, takže to mám volný a jdu rychle, než se něco stane. Tak, pixely v duši, tady něco vylítne. No já to věděl pomalej, ale hodnej vetřelec. Tady už se nemůže nic stát. Kdyby mě náhodou něco zabilo, tak rychle musím běžet, dokud jsem nesmrtelný. Takhle. Až to zaleze, tak jdu. Nic tady nebude, jenom dveře. No. Tak jako chcípnout tak blízko u exitu. To bylo trapný minule. Tady bude se nový nepřítel. Doufám, že už zapomněli na ty netopíry. Dolu asi bych padat neměl, bych řekl. Tak, máme tady šáče. Já jsem skočil nějak moc pozdě. Tamhle dole je jazyk, tam bych mohl spadnout a nemusím skákat tam a zase zpátky, ne? Co je tamhle? Já jsem se chtěl jenom takhle podívat. Nic tam není, no, takže můžu rovnou spadnout sem. No, tam jsou ryby. Zase ten netopejr. Tak já musím k rybám. Tam je asi všude voda, tak já zkusím skočit sem. Au. Vypadalo to, že mám spadnout jenom. Jazyk. Ne. Šáhnul, zabiju. Tady spadnu dolů.
padnu sem, skočím sem, tady bude netopejrák. Tady jenom spadnu. Ne, tak musím spadnout a ještě dozadu. Já bych radši padal někam tam doprava. Musím se tam podívat, jak to tam vypadá. To přece nepřeskočím. No. Podle mě tady můžu někam spadnout. Co když tady spadnu? Já jsem tady hned. Co tady blbnu? Á, pryč. Jo, takže tady přes ryby. Co když půjdu takhle rovnou přes ryby? A rovnou budu i střílet. Kdyby náhodou něco někde. To nepřežiju, to nepřežiju, nepřežiju. Dobrý. Tak. Počkat. Tam mám vyskočit, jo. Au. Já jsem se ho dotknul. To je další podvod. Jak to, že třeba neumírají nepřátelé, protože se jich dotknu já? Protože třeba nejsem od kyseliny. Dobře, no, jak jsem si to sám zdůvodnil. Já už vím, já to dělám blbě asi. Si to chci zkrátit a dělám si to těžší. Protože kdybych šel takhle, skočil teďka tamhle doprava, kam jsem nikdy nešel. A tady odsaď bych skočil sem, tak jsem tady hned. Ano, mě zabil jazyk. Jenže ještě si musím vyměřit ten skok. To bylo moc brzo, no. To bylo hodně moc brzo, to bylo asi pozdě, ale ještě to vyšlo. Ještě mě to nevyjde. Asi vyjde, no. Takhle skočím a přímo do vody. Tak takhle ne. Tak to musím vyměřit jinak. Pěšky přes ty ryby se mi tam nechce. To co bych skočil tady z toho druhýho? Takhle a takhle bych skočil. No, jakž takž tady jsem, jenže mě zabijou, tak ne, tak musím prostě tak, jak chtějí. I když šlo by to. Když spadnu tady rovnou. Tak tady. Tady to nejde. Ne. Tak, jak jsem to dělal minule? Minule jsem to dělal takhle. Jo, dá se mi, že jo. Takže jsem tady. Tím jsem se vyhnul. No a teď nevím, kam mám spadnout. Co, když spadnu takhle rovně? Ne. Rovně pod sebe, jo. Rovně pod sebe by šlo, jenže tady je ten nepřítel. Sakra, ono to asi jinak nepůjde. Když to udělám tak. A sejmu tohle blbouna. Tak. Takže já spadnu dál. Sem. Teď ho musím zabít. Tak. Akorát jsem ztratil život. Ne. Sakra, jak na tohle. Opravdu jako takhle, jo. A tady další. Ve stejném stylu. No jo. Ježiši, zase jazyky. To jsem přesně čekal, že tady bude netopejr. Ale tentokrát neměl šanci. Přeskočím to. Nemám skákat z toho jazyka. Takovýhle velký skoky se mi nelíbí. Se mi zdá, že je to větší skok než tamhle. Ten další. A řekněme, že ne. Jsem to ani nestih vyslovit, že tady bude další netopír a už je tady. Tady už nebude. Tady bude rychlopes nebo něco, co mě sejme. Já do něj ještě střelím, takže ho naštvu.
Nebyl to rychlopes. Tohle je přesně to dilema, jestli střílet nebo ne. Když je tam rychlopes, turbopes, tak ho naštvu. Ale když je tam ten nacvětelný, co to je, tak mě se zabije. Kam jsem to došel? Já jsem došel někam, kam jsem neměl, jo, nebo co? Nechcete, abych spadnul zase dolů? No jinam to nejde. Měl jsem tam spadnout, ale ne doprava. No, tak ale dělám to tak, jak se to nemá dělat. Já padám sem, jo, to se dělat nemá. Když... Kdyby ten netopír šel vyplašit, já mám asi spadnout opravdu sem a pak to tady přeskákat, ale tam je ten netopír. Což to zkusím teda ještě jednou. Takhle. No, ten netopír tady není. Se objeví až potom. Tohle mám jako přeskočit, no jo. Ještě větší. Šílený. Tady mám zabíjet ryby. Já to dělám tak, jak se to má dělat, sakra. Co se to děje? A přežil jsem to ještě ke všemu. Dobře já. Ono nedodělal. Musím všechno dělat já. Tak, tady zase tohleto. A nahoře netopejři. Tak jeden. Tady bude druhý. Tady bude vetřelec. A nic. A teďka musím rovně spadnout dolů a tam bude další netopír. Nic jo. Nic on tady někde mi viděl, ne? Nebo až teď. Koule. Další koule. Tentokrát jsem na ní připravený. Co to tam je? Nejsou tam nějakou náhodou dveře už? Že bych tam skočil takhle tudy? To se určitě zase nemá a mám to dělat jinak. Mám spadnout tady na tu kostičku. Ne, zase ryby. Teď je tady. Já věděl, že jsem ho někde viděl. No a co tady s tím mám dělat? Asi tohle, něco takovýhleho, úplně promyšlenou akci. Já jsem ještě netrefil. Tak. No ale kdybych skočil rovnou sem, tak bych tady rovnou byl. Jsem to dělal úplně zbytečně. Trore. Retro. Koule, ona mi vlítne na hlavu. Hele, zabiju tohle, tady neotravuje. On ještě nebyl úplně rozjetej. To jsem nečekal. A tohle už jsem vůbec nečekal. Příště skáču doprava. Jenže teďka už ty ryby takhle v životě nemůžu prolíst, že jo? Byla náhoda. A já jsem šel vlastně tudy. Už vůbec. Nemožný. Když jsem skočil úplně nohu, jsem měl ve vzduchu. Já. Ono mě to zabíjí, když si to tam připravuje tu kyselinu. Aha, mi nikdo neřekl. Já to zkusím tudy. A já už nevím, kde tady byla ta kostička. Myslím, že takhle nějak. Ano, ale tam je přesně ten netopír. Teď mě zabije ryba. Nezabila. Já už jsem v bezpečí a nechám se zabít rybou. Au. Takhle když jdu, takhle jdu sem a spadnu přímo na toho netopejra. Když půjdu, tady nemusím skákat vlastně možná, když půjdu takhle, vylezu tady, já na ten jazyk nevylezu, aha, tak to nic, no. Takže já musím prostě oficiální cestou.
Proč tady na to? No nemusím na to vůbec skákat takhle. Tohle sejmu. Tak. No úplně mi uklouzávala noha a já to nedal. Tak já nevím, jak se to má skákat. Zabol, dobrý. Nevím, jak jsem to udělal. Tady to skákání, třeba se musím rozeběhnout. Já se rozeběhnu, teď jsem skočil úplně blbě, to jsem viděl. No tak teď vůbec. Já ještě žiju. A na tom nemůžu zakládat úspěch na takový náhodě. Ještě jednou to zkusím tudy. Tady padaly kyseliny. Takže rozeběhnu se a skočím. A budu přitom střílet, protože tam je netopír. No tak už to prostě nejde přeskočit. Předtím to šlo, teď už to nejde. Tak, zabil jsem tady všechny ryby. Tadle poslední už tady taky nežije. Tak tady mě může zabít ta ryba. Ne, jdu. Takhle. Už se tam narodili. Tak, už jsem v bezpečí. To nebylo dobrý. Tak. Tak, zlí jazykové. Jedna, dva a mrtvej. No, tady je to samý, ale tady se mi to dařilo skákat. Skáču úplně ze vzduchu. Já vlastně už padám, ale skáču. Mě zajímalo, jestli je to tak naschvál naprogramovaný. Nebo jestli to tak začalo fungovat samo. Tady bude ten pomalej nebo rychlej? Rychlej. Jo. Tady musím spadnout rovně dolů. Tady budou koule. Já se aktivuju, až když jsem na jejich úrovni. Tak, a tady jsem šel dolů. A tam ta koule teďka odjela a bude tam jezdit. Teď nevím, jestli mám skočit nebo spadnout. Já skočím. Ještě, že jsem skočil. Koule spadne do vody. Potřebuji ho zabít. Ne, nesmím to zmrvit. Tak, koule, spadni do vody. Tady bude bezpečno. Ještě jsem sem šel. Hele, on je naštvaný už od začátku. Možná nějaká střela ho dohnala. Tahle koule mě zabila. Nejdřív sejmu tohle turbopsa. Šmaria, mega turbo pes. Co to je ultra turbo mega pes? Co to bylo? Teď nevím, jestli tam mám jít, nebo zase fajtit tady s tou koulí. Radši tam jdu. On to nikam nevede, aha. Koule, pojď. Trore. To si děláš srandu. Daj cihlu nad exit. Tak tohle bylo jasně největší, jako dál už to zkazit nejde. A je to úplně jednoduchý, je už přesně všechno vím, jak se co má, kde dělá, že ho tady zabiju tohle. Lámáka, kdybych nemačkal na začátku špatnou klávesu, tady jsem to chtěl vlastně přeskákat, tak jak se to dělá normálně. Protože skákání je úplně jednoduchý, že takhle jdu a ze vzduchu skočím a jsem tam. A tady udělám úplně to samý, raz, dva, tři, tak. A nevím, proč s tím někdo může mít problém, že jo, jednoduchý skákání. Tak tady zabiju rybu, já vím, že jsem ji nezabil, tak. No. A je to ne. Tak já nevím, co to je furt za věru. No, teď jsem to špatně zmáčknul, ještě jsem potom pustil, takže ani kolega to nezabije. Zabij to. Ježišimare, všechno bych dělal sám. Tak. Tak, to je zase tohleto. Ještě nikdy nezabilo. A nemám to rád. Na tebe jsem trošku zapomněl. Tak, teď bude další. Teď na čase, abych zkazil tyhle skoky, které se mi vždycky povedly. Ještě nevylejzá. Tak až to přeskočím teď.
vylejzá. A k ničemu mu to nebylo. Ježíši Maria, takhle trapně. No, ale furt je to méně trapný než předtím. To se mi snad zdá, takže koule pojď. Koule pojď. Skočím co nejdál za ryby. Tady je koule. Netopejr, který mě sejme. Tak. Další koule. Turbopes. A ho tam nechám. Tak. To nečekali. Cihla. Parchant cihla. Tak. 13. Je taková zrada. Cihla tam byl jako první nepřítel. A teďka mě překvapila. Tak, co pak? Šáč, no jo. Tak si šáhni. Plameny, pomalej vetřelec. Co je tohleto za pořadí? Rychle. Dobrý. Tohle bude horší. Tamhle se budu muset skovávat a bát se kyseliny. Tady mě to nezabije. Ne, tak to není tak zlý. Ale neznamená to, že když to není tak zlý, že mě to nemůže zabít. Jsem tam nedostřelil. Není vůbec naštvaný. No, jsou nějaký různý druhy. Tenhle se zpomalí úplně a tam ten byl už v základu rychlejší. A to nemluvím o tamtom ultra turbo psovi. To by mělo jít takhle projít. Ryby. Nemám rád ryby. Dyť tady nic nelítalo. No nelítá tady nic. Jsem to zabil tím, jak jsem na to skočil, tak teď jsem to promrhal, au, já to viděl. A nemusím zabíjet, ne, tady něco bylo. Proč bych sem chodil? Co nemusím? No, je zbytečný. Jo, není to zbytečný, protože tady vlítne tenhle ten netopejrák a já bych pak tady nemohl manévrovat. Klidu sejmu. A rovnou proběhnu plameny. Ještě stihnu. No, jen tak tak. Nesmím se tý kyseliny bát. Ale musím před ní mít respekt. Dostřelí. Mám se nebát psa? Dobře. Nebál jsem se ho. A zase tady ten rybolov. Když nemám kolegu, jak mám jenom jednu kulku, tak to netrefím vůbec nic. Ještě tahle ta ryba, jak se tady ulejvá. Ona se neulejvá. Jsem jenom nějak blbě zahlí. Tak, tady už nic. Ne. Tam byl plamen a já jsem stejně skočil do šáče asi. Dobře, tak teď už vím, jak na to. Pojď, nejde, tak pojď. Zhasli, projdu, spadne, jsem v bezpečí. Ne,
Já jsem ho trefil, dobře. Už jsem myslel, že nic vůbec netrefím. Tím mým jediným výpadem. Radši se bojím. Teď jsem ho naštval. Ale teď ho zabiju. Tak. Ne, radši počkám. Teď. Teď to tady vykosím, ty ryby. To není dobrý. Ona se tam mezi tím narodí. Naroď se. Naroď se, já tě zabiju. Tak. Je to podle plánu. A teď neblbnout. Což půjde hůř, protože tady je plamen. Plamen a šání dohromady. Zabije mě to. Určitě jo, já to věděl. Au. Koule. Jak se tý koule mám zbavit? No, tak tohle bude horší. Ten plamen tam dělá problémy. Ktože teďka vylíde hned, když jsem šel na první plošinku. Minule ne. Teď to rychle proběhnu, to už máme nacvičený, zabiju, tak počkám, až odejde, skočím tam, rozsekám ho, počkám, až zasne plamen, proběhnu všechny. Spadne cihla, kyselina, tak tady budu skákat jak pako. Nic netrefím, ano, jo, jednoho psa aspoň. Lež, to bylo nebezpečný. Tohle bylo taky nebezpečný. Co to dělám? No, konečně někdo chcíp. Ne. Tak. Tak, tady je ten rybolov. Nic jsem netrefil. Trefil jsem druhou rybu. První rybu. Přeskočit, až spadne kyselina. Tak. No a teď. To není zase tak těžký přece. Tamhle ten mě neohrožuje, ten nahoře. Skočím, až to přestane foukat. Jednou vystřelím a jdu zpátky. Tak, úplně v klidu. Tak jednou vystřelím a jdu zpátky, ne, víc, co na tom je. Tak, vyděsím kouli, že jo, ona mě zabije. Příště jsem ji přeskočil. Stačí se neděsit a hrát úplně v klidu. To je jednoduchý, ne? Dát bacha na hlavu. Tak, opráskni ho. Neto. Tak bude netopír. Cítím netopíra. Koule. Nechám ji bejt. Já nevím, proč mám vždycky pravdu a teď mě tady bude ohrožovat koule. To není dobrý. To bylo úplně jasný, že je tady to místo připravený na netopíra. A já na to naletím. A tady je plamen, to jsem si ani nevšiml. Nebude tady ještě druhý netopír náhodou? Doufám, že ne. Uf. Světelný. Takhle když jsme dva, tak je to dobrý. Toho zablokuju. A když jsem jeden, tak nemám šanci. Radši budu střílet. Z praxe jsem zjistil, že takhle když nevím, co je přede mnou, tak tam nikdy není pes. Teď nevím, jestli je to pravda. A budu tomu věřit. Co je zase tohle? Tak já musím skončit tam, kde jsem, ale nade mnou kousek. Ne úplně na kraji, tam taky padá kyselina. Že raz, dva, na to prolezu. Jo, takže to tady dopadne, teď můžu jít. A je. No, to nebyl těžký. Tak co tady? Tamhle je cihla. Radši to přeskočím. Radši budu střílet. Netopír v takovýhle široký ulici mě nemůže vyděsit. Říkám, že ne, nemůže mě vyděsit. Neděs mě, už šmara, on mě zabije.
To. Potupa. Takhle trapně, pane bože, co to dělám? Tak, šáni si. Dobrý. Tady je zase bordelu. Kdo to má čistit? To jsem asi vyčistil blbě trošku. To se přehnal s tím čištěním. Ne! Jau! Proč? Ne. No, tak už jsem to zkazal na začátku, ale... No, to říkám, že to tam nemusím čistit. Jdu dál. Tady zase nemusím čekat. No, ale už bych to měl mít vychytaný. Už by to neměl být takový problém, když nebudu dělat úplný blbosti. Ten už cípne. Tak. Teď mám rekordní čas. Mohl jsem to prospištět, ale radši půjdu na jistotu. Tohle je nejhorší. Zatím mi to vždycky vyšlo. Ale furt se toho bojím. Ano, teď mi to nevíde. Tak přeskočí mě ta ryba. Nepřeskočí, ano. Zabilo jí to aspoň. Doufám, že jo. No, tak jsem ztratil žvůtek. To je blbý. Tohle bylo odvážný. Au, ono to ještě nezhaslo. Tak pojď, tě sejmu. Tak, rychle dolů na šáče. Raz, dva, mrtvej. Dolů na vetřelce. Raz, dva, několik mrtvej. Počekáme, až to zasne. Tak, sejmout psy. Aby možná stačilo. Oni nechodí za ty, chodí. Tak to je blbý, to by nestačilo. A sakra, co jsem to vyvedl. Jsem ho trošku jsem ho naštval. No. Tak. Zales. No a teď ta nejkritičtější věc. Jednu rybu jsem sejmul, druhou jsem sejmul, takže je to dobrý. Teď až to kápne, tak já skočím. Jsem tady. Dobrý. Všechno v klidu. Takže to zhasne, ale musím dát bacha na šahání. To ne, teďka ne. Mě to zabilo. Tak zhaslo. Ne, bojím se. Zhaslo. On šáhne. Proč ho nedodělal? No a teď na mě šáh. A teď mě koule dodělala. Soustředit se na to musím. Nedělat blbosti. To je klíč k úspěchu. Tak a teďka to dám. Teď je to jasný. Už jsem teďka málem chcípnul, protože jsem tam skočil moc brzo, ale... Klídek, teď jsem nějak zameškal trošku. Nebojím se rychlých psů, klidně je rozrychlím. Poprvé chcípnu na kyselinu. No tak teďka už to můžu... Teď chcípnu tady u ryb, protože s touhle kadencí nemám šanci trefit nějakou rybu. Jsem ji trefil. No tak, zkusím to, no ale... Nevidím to úspěšně. No, první úspěch. No, jak se zbavím té koule? Zkusím tuhle taktiku. Já přemýšlím u ohně. Pojď, ať tě můžu zabít. Tak teď. Pane bože, co dělám za blbosti? Proč dělám ty blbosti? Může mi to někdo vysvětlit? Aspoň mi tam ten druhej nepřekáží. Tohle.
Takhle asi nedokážu. Dokážu. Tak. Nezabiju ty ryby, ale to nevadí. Jsou tady jenom dvě. Vím, že je zabít musím. Co ta kyselina? Uf. Nic jiného mi nezbývalo, už tam po mně šla ryba. Já už vím, proč mi to tady přijde tak těžký. Protože to dělám blbě, že jo. No. Protože já jsem se bál toho nahoře jak šaha. A toho se bát nemám. Když jsem úplně vpravo, tak on na mě nedošáhne. Takže jenom toho ohně se mám bát. Tak. Tady bude zase nějaký ten netopejrák, ale připravím si na něj místnost. Tak pojď, řeš plamen. Ano, to je ten, na který jsem minule zapomněl, kterýho jsem si vůbec nevšiml a nevšiml jsem si ho zase, ale minule mě nezabil. Tak teď už všechno vím, teď už to můžu dohrát. To je hlavně nespěchat. To je přesně ten problém, protože už tady jsem byl milionkrát. Takže to chci rychle odbít. A to je ten problém. Tak, klidně se tam běhají rychle, to mě to vůbec nevadí. Mě vadí ta kapka kyseliny. To je jediný, co mě vadí. Nesmím z ní pustit oči. Já ho netrefím, aspoň tak. No teď už ho můžu sejmout normálně, už se ho nebojím. Takže ryby, ty bych měl dát v klidu. Když jsme dva. Jedna ryba to má za sebou. Druhá to má za sebou. Bacha na kyselinu, to je všechno, co mě tady vadí. To zaleze. Bude tam bacha na kyselinu a stojím pod tím, no. Dobře. Takže teď. Bojím se jenom v ohně. Tak. Tak, teď se bojím koule. Tu nadsku přeskočím takhle. Tak. Teď se nebojím ničeho. Tak. Koule prolítne. A teď se bojím plamene. Tady je plamen. Tak, vylítne. Nevylítne. Tak, kdy vylítne? Teď. Rychle, dobrý. Plamen jsem přežil. Jedna rána, druhá, třetí. Štuhej jako někdo druhej. Já jsem se zase bál. Nebál jsem se plamene. To byla ta chyba, ale... A to je právě ten problém, když jsem sám. Tak. Stačí nedělat blbosti a nezapomínat na ty plameny, které nejsou skoro vůbec vidět. Takže teď už to dám. Tady není na čem umřít. Tady je to jednoduchý. Projdu, cihla spadne. Tak, kyselina mě nic neudělá. Tak, tady je problém, že to chci rychle udělat. A proto mě zabíjí kyselina. Ale jakmile tohle to dám... Aspoň bych ho mohl trefit. Tak. Tak tady už jsou jenom jazyky. Ty projdu, to je v pohodě. Sejmu ryby, pak musím proskočit kyselinu. Nesmím pod tou kyselinou stát. Když tam ten jazyk bude dělat, co bude dělat, musím ho přeskočit. Zabít rybu. Zabít tuhle první rybu, tak dobře. Druhá stačí. Tak kyselina kápne, já skočím a jsem tady. Všechno v pohodě. Tady se bojím jenom v ohně. Nesmím tam stát.
střelím, zabiju, dobrý. Tamhle vylítne koule, to musím přeskočit. Dobrý. Tady mě nemůže nic ohrozit. Tohle to sejmu. Tak. Tady bude koule. Ta odjede. Tak. A tady je plamen. Ten je nejhorší. Protože já teď půjdu nahoru. A pak budu utíkat dolů. Zase přes něj. Tak. Ještě nejde. Teď vyskočím a on po mně půjde. Netopejr. Ale já tam musím to nějak načasovat. Teď. Tak. Dobrý. No. A teď je tady furt ten plamen. Nesmím se o něj spálit. Úplně jednoduchý. Tak. Dobrý. No. Ježiši Maria, zase tenhle parchant. To je takový hajzlík. Radši budu střílet. Tak, už tady nic není. Tak, tady musím zase vyskákat sem nad sebe. Až to kápne sem dolů. Teď jsem tady, dobrý. Musím zabít parchanta, dobrý, je tu, hej. Tak. Můžu jít sem, radši budu střílet, tady se zase něco objeví určitě. Tamhle jsou cihly na stropě. Ano, objeví si tady ten netopejrák, ale ten je v klidu. Minule mě tady prohnal dost teda a vlastně mi vzal život. Jo, a tady už jsem dál nebyl. Protože tyhle mě tady vykuchali. Nesmím je moc naštvat, takže zase takticky. Říkal jsem takticky, ne naštvat ho úplně do mrtě. Říkal jsem takticky, co pak tohle taktický líst mu hned za záda. No, tak krásně bych. Tady mě nic neohrožuje, tady ohrožuje jenom já sám sebe. Tak. Ještě další. No. Koule. To bych mohl sejmout, tak. Už tady dlouho nebyl netopír. O jo, už jsem ho přivolal. Tak. Vohně. Aj. Ale došáhnu až nakonec. Vypadá, že nedošáhnu, ale zkoušet to nebudu. I když jako byla by to taktika k přežití. Ale to ne, tam nedošáhnu. Teda tam došáhnu. Tady nahoře možná ne, ale tamhle dole. Mě to určitě spálí. Takže, teď bych šel. Asi je to takhle načasovaný. A dole bude čekat nějaký vetřelec, který mě udělá. To je naprosto jasný. Takže já budu věřit, že je to načasovaný. Tak. Není tady trubka? Není. Dobrý. Ježíši Maria, co je zase tohle? Tam je ještě jeden rychlejší než tamten. Ale tohle by mělo být v pohodě. 4 jsou tady. Ale by mělo být v pohodě, jen to bude dlouho trvat. A pak mě něco trapně zabije. Bych potřeboval tamhle na tu plošinku napravo, ale... Maria, o tom nebudu mít nikdy čas. Oni po mně hmátnou a je po mně. Ale teď. Teď je šance. Tady bych potřeboval, aby jsme byli 2. Ten nejpomalejší ploužič musí vysmahnout. Ještě všichni udělají kolečko aspoň. Tak, dobrý. Ten je rychlej, dostal 2 zásahy aspoň. Když půjdu ještě takhle kousek, tak. No tak tenhle je úplně nejrychlejší. Tak. A jo, jeden umřel. Hurá! Už jenom 3. To je zajímavý. Ten pomalej pomalu chodí. Ten nejrychlej chodí rychlejš. Jako má rychlejší animaci. Ten úplně nejrychlejší zase chodí pomalu, ale bruslí.
říkáte, dobře, tak se ještě projděte před smrtí. Radši dál ode mě, tak. Aby si mohl umřít, tak a ty už mě neohrozíš. Teď sem vlítne netopír a bude po mně. Tady je. Jsi mítej pro něj. Nebude tady ještě jeden nějaký. Maskovat se za nějakýho pomalýho. Vypadá, že ne. Musím se zastavit před jazykem. A tu cihlu neviděl. Zas nějaká díra do neznáma. To nedopadne dobře. Já to věděl. Školní družina. Neznám tuhle lášku. Tak. Dobrý to není. Tady jsou velký skoky. No, nejsou to úplně ty největší, mám takový dojem. Ježiši Kriste. Fuj. Proto asi nebyly největší. Teď bude další. Jo. Pojď. No jo. Já to cítil. To není dobrý. Uf. Co bude tady? Doufám, že dveře. Nic jiného než dveře nechci. Ani turbopsa. Hurá. Uf. 14. Ještě dva levely. Tak. Už jsme na to zase dva. Koule. Číhá jazyk, to je v klidu. Tady bude zase něco novýho, ježiši. Tak. Tohle můžu odprásknout odsaď, ne? Jak to, že nemůžu? Já viděl, že tam ta střela tam tudy letěla správně. Aha, tak to asi nebylo úplně správně. Ale já se ho nebojím. Ani na mě nemůže tady došáhnout, tak co teď dělám? Co to bylo? Kde se to tam vzalo? Tenhle ten... nadsvětelný. I na začátku takhle předvídatelně. Tamhle je trubka, ale ta neohrožuje. Tak. Nevěř zrzavým lidem, já nevěřím tady těm koulím. Oni nechodí dolů. Proč nechodí dolů? Tak je tady odprásknu. Pojďte sem. Kde jsou? Asi je tam dlouhá štreka. Takže já se pak netrefím, když zrovna oni sem půjdou. To říkám? Tak, dobrý. Ježiši, fuj. A radši jdu. A radši budu střílet. A tohle je bezpečný. No. Ryby ne. A jelikož skáče tady nahoře, tak tam bude stupínek. Takže musím tam spadnout a hned jít doprava, protože tam jsou kyseliny. Tam se má jít. Ano, takže já půjdu hned na druhou stranu. Zabiju ho. Co je tady? Nebude tady něco zlýho? Ne, tady bylo jenom místo na manévrování proti netopírovi. Takhle netrefím tu rybu nikdy, až bude u mě. Teď. Tak dřív. Teď? To bylo moc? To bylo ještě pořád. Díl? Teď. To bylo málo. To bude těžký. Tak. Tady můžu přeskočit, jsem tady v bezpečí, doufám, že jo. Ryba se narodí, ale mě to nevadí. Tady zase tohle to přeskakování. Já si radši vlezu sem, to by mě snad nemělo zabít. Tak. Dobrý. Tady musím zabít rybu. Já si stoupnu semhle. Dobrý. Zabiju rybu a pak jdu.
Šáče jsem sejmul. Rybu jsem sejmul. Já jsem nechtěl podruhý skočit. To bylo milo. Uf, jsem myslel, že už to nepřeskočím. Jsem skočil moc brzo. Ježíš, co je zase tohle? Ne. Tak, tamhle je cihla. Já ji vidím. Tak, tady bude asi netopír. Ne. Tady bude pes. Co to je? Mám je zabíjet vůbec? Nebo je takhle přeskáču? Co když je přeskáču? To je asi bezpečnější, než je zabít. Ne, zkusím to. Sakra, oni se na mě spolčili. Hodný pejskové. To nejde. No, to nejde. Proboha, takhle tady blbnout se psi, když tam byly ještě kyseliny. Bych nedal. Koule. Nehryzne mě. No, takhle bych je možná sejmul, když bych tam byl. No, tak za tím nevím, co s nima budu dělat teda. Au, tam je schovaná ta koule za ním. Asi bych je měl zabít prostě, no. Plamen. Tady jaký plamen. Pohodička. No, jsem moc daleko nebyl teda. Koule, která nepadá přes to. Což je divný. A nemůžu to tady projít i s těma koulema. Au, to mi spadne na hlavu, ano. A tam bude ještě ten nějaký netopér. Takže ne, musím je zabít. Tak, jak jsem to dělal, to bylo v pohodě. Jediný nevím teda, co s tím, jestli zabít ty psy, nebo je nezabít. Asi bych je měl zabít. Ale to mě tady nesmí zabít furt ta koule. Žádný psy mě teďka nezajímají. Zajímá mě to, kde jsem, jak se tam dostanu. Jsem mohl projít, ale bál jsem se. Času je dost. Koule, tak. Musím je sejmout. Tak jsem se netrefil. Můžu se to tady natrénovat. Ne, dobrý. Plamen, všechno vidím. Tohle jsem málem teda neviděl, když to bylo tak vysoko. Dobře. To je jenom proto, že už jsem tam neměl ten druhý život. Takže teďka už to dám. Zabít psa bezpečně. To není zrovna ono. Tamhle je koule za ním, já to vím. Poprvý to vím. Asi neměl utíkat až sem. No, nevadí. Tak. Takhle se to dělá. Tady je plamen. Tady mám dost času, takže to můžu proběhnout. Zabiju. No, netrefí. Tady jsou koule. Jedna sejmutá. Druhá. Nesejmutá. No, tak to bude horší. Jsme tady oba, tak dobrý. Plamen a cihla. Nevracet se do plamene. Ať je tady, co je tady. Třeba netopír. V pohodě. Dobrý, tady už nic není. Nebyla tam ta ryba, byla. Jo, takže já jsem skočil dolů a doleva, protože po mně šel netopír. Takže znovu.
Ryba, dolů, doleva, netopír. Tak. Sejmu rybu. Jdu na to. Ryba sejmutá. Začnu tady. Možná bych se mohl trošku rozeběhnout. Tak. Kápněte božskou. Tak. Ještě kousek. Dobrý. Sejmu rybu. Přeskočím, ale nemůžu tam zůstat. Nejdřív zabiju tamhle tou páprdu. Ne. Nemůžu tam zůstat. Tak, dobrý. Plamen. A co je horší, tak netopír. A cihla. Plamen a cihla začíná být zajímavá kombinace. A docela častá. Počkat, ale tady jsem byl, tady byly ty psy. Ty už zabiju. Tak, dobrý. Tak tady už jsem nebyl. Plamen a cihla. Radši budu střílet, doufám, že tady nebudou další. Takže tohle projdu, tady jsem v bezpečí. Koule. Další koule, to bych mohl sejmout. Tak. A tady jsem v bezpečí před těma koulema, který přijedou. Ale tamhle je nahoře další. Tu přeskočím v rohu. Nebo ji zastřelím. Když po mně nejde, tak ji zastřelím. Tohle po mně jde, takže ji přeskočím. Tak. Protože nějaká po mně jde a nějaká ne. Žádný plameny tady nejsou. Dobře, už jsou tady jenom jazyky. Doufám, že za nima bude exit. I když asi ne, zatím to jsem neušel zase takový kus. Tak a jak budu mezi těma jazykama, tak přiletí netopír. To se vsadím. Tyhle dva musí zalíst, abych já mohl prolíst, tak. Nezabije mě to? Ne. Jdu. Sakra, to jsem měl asi dál. Tamhle koule. Tady musím trefit. Musí být přesně mířená střela. Tak. Tady se zastavit nemůžu. Já se můžu zastavit až tady. Vypadá, že tam žádný další nebezpečí nebude, takže co teď? Teď to budu muset celý prolít. Nout. To zaleze. Já půjdu, půjdu. Tam mě to volízne. Půjdu, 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 volízne. Sakra. Nebo kdybych zůstal tamhle na tom rohu stát, tam bych to mohl přežít. Tak jo, to zkusím. Tak půjdu, půjdu, volízne. Dobrý, nevolízne, protože jsem na rohu. Raz, dva, tři, tohle už by mělo být jednoduchý. Ale bacha na hlavu zase. Teď. Dobrý. Neskákat, protože jak skočím, vystrčím hlavu, on mě zabije. Musím dát bacha, až on šáhne. Teď. Musím ho zabít rychle. Dobře. Tak. Tady bude určitě zase někde netopír. Nesmím na něj zapomenout, že tady může být koule. Sakra. To jsem nečekal. Takže to budu muset rychle proskočit. A netopír. Proč? Já mám vždycky pravdu. Uf. Tak to bylo těsný. Další. Ale tenhle vypadá bezpečně. Nebude tady ještě něco. Radši takhle projdu. Dobrý. Tohle taky vypadá bezpečně. A musím jít dál. Ten je rychlejší, tak ať si proběhne. Pak je sejmu v obě na jednu hromadu. Dobrý. Tak, nevylítne tady pes? To je nějaká taková úzká psí chodba. Radši budu střílet. Nic tady není. Ani plyn, ani pára, ani plamen. Nikdy nezapomeneme. Mrtvej, to byl ten nejrychlejší. A tady už to nahrazuju. Cihly na stropě nejsou. Jsou tady jen vohně. Nebo páry. Tak, teď já můžu v klidu jít.
Tady jsem v bezpečí. Tady jsem v bezpečí. Radši budu střílet. Sem psi nedá nikdo, protože to by nešlo. Leda, že bych takhle je zabil tímhle střílením. Tak, poslední plamen. Co tady bude teď? Zase nějaký přeskakování a pád do neznáma. Tak, tamhle skočit můžu, tam je to bezpečný. Už tady dlouho nebyl netopír. Nevím, jestli mám skákat nebo jenom spadnout. Radši skočím. Tak. Teď to musím přeskočit sem. Tohle je zloduch. Tak buď k němu vlítnu, když si tam stoupnu, on mě píchne do hlavy, že jo? Určitě jo, já mám spadnout sem dolů. Já jsem ho trefil. Ale teďka... Ještě jednou, tak, dobrý. Dole, smrt. Vypadá to, že sem můžu. Zase tyhle přeskoky. Raz, dva a skok. Tamhle cihla. Skok. Cihla padá, koule mrtvá, druhá cihla. Tady už budou dveře. Je. Jsou tady, ale je tady i netopejr. Koule, ta už mě to nevyděsí. 15. level. Tak. Zabít rybu, první úkol. Splněn. Teďka to v klidu přeskákat, to je v pohodě. Zabít psa. Bylo to takové Dark Souls. Jelikož jsem Dark Souls nehrál, tak nevím. Pomoc, tak. Zabít. Zabít, říkám. Tak. A je. Tady něco bude foukat. Dobrý. Cihla. Nadsvětelnej. Netopír. Už by si měl začít umírat. Tak. Co tady ryby? 5 minut do konce. No nevím. Jestli to platí tady v tom případě. Asi ne, bych řekl. A co jako tohle mám jako přeskočit? Tak to už ale normální není. Jo, tam je konec, aha, takže ono to počítá s tím, že já umřu jeden život. Že se sem musím dostat s obouma, aha, to je chytrý. Takže já tady ztratím jeden život a s nesmrtelností se sem dostanu. Tak to jo. Ale boss, ty mě něco rozkrájí. Přejeme pixelovatý víkend. Tak. Zatím je hodnej. Už dělá, už skáče někam trošku jinam. A kdybych byl dole, tak už jsem ho zranil víc. Proč jsem tady nahoře? Protože dole jezdí koule. No, zatím mi to vychází, tak proč to měnit? Protože třeba umřu. Dobře, tak půjdu dolů. Já to vypadá jako lepší nápad. Ne. Ten letěl nějak. Ale on, kyselina tam ukápla. Jo, oni jsou tamhle kyseliňáci. Na levo a napravo. Já myslel, že to letělo z něj, ono ne. Už je skoro po něm. Je po něm. Podařilo se ti dokončit hru, která vznikla z čisté lásky k Retro Nation. Tvůj čas ve hře. 2,5 hodiny. Zdálo se ti to příliš hardcore? Ani ne. Ak si pamětník, tak si vzpomeň, že právě takto náročné hry jsme v minulosti hrávali. Hrávali jsme i těžší. Zdálo se ti to jednoduché? No, by zase úplně neřek. Tak máš potom asi parádní skill na 2D platformové střílečky.
A možno toto nie je konec. Možno je to jenom začátek. No, tak jsem to dohrál. 2,5 hodiny. Tak dobrý. Pěkná hra. Až na ty barvy teda. Dá se na to po chvíli zvyknout, ale já jsem nikdy na PCčku nehrál v CGA a podobně, protože jsem měl Amigu. Takže jsou úplně šílený samozřejmě. Ale po chvíli se na to člověk zvykne a je to normální. Takže super. Mně se to líbilo. A mělo by to, možná by to měl být takový test pro přístup do facebookové skupiny Retro Nation. Kdo to dohraje, ten se tam může připojit. A to by bylo asi moc zlý. No nic, tak parádní hra. A příště zase u jiný. Tak čau.